V jihlavské nemocnici rozvážejí jídlo roboti. Jde o první zdravotnické zařízení v Česku, které využívá plně autonomní stroje. Po budově se tak pohybují bez řidičů i magnetických pásek v podlaze. Hele, koncovou mám, kolikrát jsi říkala? Jednička. Dobrá. Na kardiologii jihlavské nemocnice nově rozváží obědy jeden z 6 speciálně naprogramovaných autonomních robotů. Orientuje se sám. Pro speciální úkony využívá datovou 5G síť. To je v podstatě jediná jako datová komunikace, jak pro roboty, tak pro jakýkoliv prvky v celém tom řetězu. Takže mohou to být dveře, může to být výtah. Právě v tom jsou stroje unikátní. V jiných zařízeních totiž jezdí po vodících Dneska se může opotřebit, ten systém je více modulární z pohledu změn tras, změn pozic, dokáže se například vyhnout nějakému objektu. Po příjezdu na oddělení se vozík hlásí personálu. Kvůli bezpečnosti robot nejezdí po chodbách rychleji, než je klasická lidská chůze. Cesta z kuchyně na kardiologickou jednotku intenzivní péče, tedy do cíle, trvala robotovi necelých 10 minut. Ušetří to samozřejmě lidskou sílu, to znamená, člověk nemusí sednout za vozík a nemusí v tom sklepním koridoru ručně vízt tu stravu. Nemocnice roboty využívá pro přepravu jídla nebo textilu. V budoucnosti by v boxech mohl po chodbách putovat i zdravotnický materiál. Co je umístěné v těch boxech, jestli to jsou léky, jestli to jsou nástroje na sterilizaci, jestli to je špinavé prádlo nebo jídlo. Je tomu robotu následující jedno. Celý projekt i s nákupem 6 strojů a úpravou infrastruktury vyšel jihlavskou nemocnici na necelých 20 milionů korun. Její vedení plánuje v budoucnu další stroje ještě přikoupit. Markéta Pausarová, Česká televize Jihlava. Na budoucí